Takže jsem tady s recenzí pátýho dílu Pána prstenů, prstenů moci. Na začátku se celý děj směřuje a situuje na chluponohy. Já se stále domnívám, že teda jsou to předchůdci hobitů a s nimi se pohybuje ten pro mě zatím stále jakýsi bezdomovec, který spadl od někud z vesmíru, z hvězd. Nevím ještě, kdo to je. Tam musím vypíchnout, že už jsem to jednou říkal, že se mi hodně líbí, jak z té mapy Středozemě, po které putuje jakoby ta trasa, tak se najednou ocitáme ve skutečném prostředí. Stane se to tady několikrát při tom putování těch hobitů, budu říkat. A přitom Makulka zpívá písničku. A protože my víme, že hobiti si velice rádi zpívali, případně básně skládali, tak tady se to k tomu ději docela hodí a myslím, že tohle to je zrovna hezká pasáž i procházejí poměrně hezkou krajinou, případně hezky udělanými kulisami. Na místo, kam dopadl tento člověk, se následně dostavuje jakési komando, nebo druidské komando snad elfů, kteří tam jakousi magickou schopností zjišťují asi o co se tam vlastně jednalo při tom pádu. A dostáváme se potom střihem k Adarovi, kterému přezdívají pan otec. No, pan otec to je spíš tak na samotě u lesa, mlynář. A tam se nějaký zízvenec popálený a podobně přichází pochlubit, že už je tunel hotový a Adar dává povel k tomu, aby zval hordy, že už budou odcházet. Dostáváme se potom do města, kde náš vězeň, elf, který nás provází od začátku, se snaží vyprovokovat městské obyvatelstvo k nějaké akci. Ve věži potom dochází k rozkolu, část lidí chce vlastně slib Adara, že když se nebudou bránit, tak on je vezme pod svou ochranu, druhá část se proti němu bojovat. A my se teďka střihem dostáváme do Númenoru, kde Galadriel neustále vyzývá lid a už má i přislíbeno od královny regentky, že vypraví 5 lodí a s ním 500 Númenorejců, aby Jižanovi, který s ní vlastně připlul na lodi, pomohli osvobodit jeho část Středozemě a dosadili na jeho hlavu korunu. Já stále nevím, o koho se jedná, Halbard nebo tak nějak. To jméno mi nic neříká. Galadriel tady bohužel vystupuje jako taková schlíplá slepice, kterou každý okřikne, uvězní a nakonec, jak je vidět, tak z toho ponížení, z toho, jak všichni pohrdali jejím elfským původem a podobně, z ničeho nic najednou královna přislíbí těch 500 mužů a vypraví se z lodí do Středozemě. To samozřejmě je úplný nesmysl, protože takhle to vlastně nebylo. Ano, oni Númenorici samozřejmě do Středozemě zajížděli, ale rozhodně se tam chovali jinak, než tady v tom díle vypadá, že se chovat budou. Zase se vracíme k chluponohům, kteří o sobě tvrdí, že jsou poutníci. My samozřejmě víme, že hobiti v době svého vlastně procitnutí na Středozemi nějakým způsobem putovali až do své části Středozemě, kde se potom usídlili a neměli rádi dobrodružství. Takže tady speciálně tenhle ten pochod těch hobitů je mi poměrně zvláštní a v ten okamžik, kdy se s nima znovu střetáváme, tak jsou napadeni vrky. Opět jako v minulém stvárnění toho vrka pohyby nic zvláštního a vzezření hyena křížena s divokým kancem, případně s tlamou nějakého dinosaura, mi úplně nepřijde košer. Já si teda i podle knih, i samozřejmě podle trilogie představu vrka úplně jinak. A náš bezdomovec se hobitů zastane, jak si udeří rukou do země, 3 útočící vrci jsou odvrženi. On potom má zraněnou ruku, ukazuje ji tak jako helejte se, koukejte se, co se mi to stalo, ale my stále nevíme, kdo to je a proč má nějakou magickou moc. On už se naučil částečně mluvit,
což úplně na začátku neuměl, takže se s hobitama i malinko domluví. To mi trošičku připomíná Vikingy, kdy se Rašít, El Pašít a tak dále, tím, že poslouchal Vikingy při hovoru, tak se naučil jejich řeč a z ničeho nic na ně promluvil. Tak tady je to podobné, on odposlouchává a postupně chápe, což samozřejmě je také dost zvláštní. Bodnout, otočit, kuchat, to je heslo, které razí Galadriel v okamžiku, kdy vyučuje Númenorice šermu. A ačkoliv se na ní vrhá pět mladíků z meči, tak ona uniká, uhýbá částečně po vzoru nějakých šaolinských mnichů, částečně po vzoru Matrixu se zaklání v různých netypických pozicích a nakonec je trošku raněná a to vlastně byl cíl těch hochů a jeden z nich se díky tomu stává poručíkem. Miria přichází za svým otcem a při tom okamžiku se dozvídáme od Arparazona, o co vlastně se jedná. A tady, jak jsem původně říkal, že Númenorici budou vyplouvat do Středozemě s cílem a pomoci tam těm lidem, tak Arparazon má cíl nízkým lidem ve Středozemi pomoci dosadit jim svého krále a získat tam odsaď suroviny, nerosty a podobně. Takže on má skutečně tu myšlenku, která částečně byla zachycena v Silmarillionu, že tedy ti vyšší králové Númenorejští si podrobí ten prostý lid Středozemě. Následně se přesouváme do místa, kde jsme v tomhle díle ještě nebyli, a to sice Durinovi, Elrondovi a jejich velekráli Gil-galadovi, který se tam objevuje, dá se říct, poprvé a má větší roli. Elrond se s ním hádá, se svým velekrálem. Je tam taková vsunutá, jak bych to řekl, vložka o jakémsi boji elfského bojovníka na straně světla a Balroga na straně temnoty o strom, v němž byl uložen poslední Silmaril, což je samozřejmě nesmysl. A když ten strom byl vlastně nějakým způsobem zničen nebo bylo na něj zaútočeno, tak to světlo Silmarilu putovalo do kořenů země a tam se vlastně vtělilo do Mithrilu. A Gil-galad chce vědět, jestli trpaslíci ten Mithril našli, protože ten strom, který roste nahoře na Středozemi, tak začal umírat. A on zřejmě chce sílu toho Mithrilu, aby vrátil to světlo Silmarilu do toho stromu, jak jsem to tak dobře pochopil asi. A to mu právě Elrond nechce vyzradit, protože slíbil Durinovi, že nikomu neprozradí to, že oni ten Mithril skutečně objevili, respektive Dísa ho objevila v zemi, prostě, což je totální smyšlenka. Celebrimbor, s kterým spolupracuje Elrond, nakonec Elrondovi vyzradí, že král Gil-galad i on vědí o tom, že trpaslíci objevili Mithril. Připomene mu tam jeho otce, když vyplouval do zemí neumírajících, aby Valar požádal o pomoc ve Středozemi. Je to takový jenom náznak toho, co skutečně v Silmarillionu bylo. Potom se střihem opět dostáváme na Númenor, kde se dozvídáme, že Jižan Halbrand se na tom voru, kde vlastně zachránil Galadriel, ocitl. A jsou tam takové prostřihy, kdy snad se tomu Adarovi nějakým způsobem poklonil a byl snad propuštěn, to ještě přesně nevíme. A sám říká, že kdyby se lidé na Númenoru dozvěděli, jakým způsobem se zachránil, takže by ho odsoudili a pohrdli by jim. Pan otec potom vyzbrojí armádu skřetů. Númenor vypravuje do Středozemě tři lodě, protože další dvě byli jakýmsi atentátníkem vyhozeni do povětří. Ve věži elf cvičí pozůstalé lidi a ten Teo nebo Leo, nebo jak se jmenuje ten kluk, tak má stále u sebe ten artefakt, o kterém potom elf prohlašuje, že to je artefakt pána zla, který je vlastně klíčem, ale on zatím neví k čemu. Mně
Po 20 letech od Pána prstenů trilogie všechno tady v tom seriálu připadá maličký. Nemyslím kulisy, ty jsou obrovský, ale myslím armády, myslím ty šiky, které jdou. To je vždycky hrstka lidí, jak když jdou z hospody, nebo když jdou od někať, ani ne z fotbalu, protože to se vyvalí velký množství lidí ze stadionu. Ale tady to je taková hrstka vždycky lidí, kteří jdou. A ještě bych se chtěl vrátit k těm hobitům. Já vůbec netuším, proč. Mají neustále v hlavě různé větve, seno, trávu a podobně. Jako mě to úplně k ním nesedí. Já bych to spíš tady ty postavičky. Oni jsou roztomilí, ale já bych je spíš pasoval někam do kouzelná země Skřítku a Víl, nebo případně do Vilou, možná už jsem to říkal, ale tam by se spíš hodili tyhle ty roztomilí takový skřídci, ale oni vlastně hobiti nebyli skřídci, že jo, to bylo určité plemeno, které mělo svoji vážnost. Ovšem tady to je skutečně takový šašouři, jo, který sice, jak říkám, znovu to zopakuju, jsou roztomilí, jsou hezký, ty holčičky mají růžové nebo červené tvářičky a jsou prostě k nakousnutí, když to také řeknu, ale prostě nejsou to hobiti. Takže opět opakuju, že snažím se najít v tom nějakou cestu k tomu Silmarilu, k tomu Silmarilionu, té celé knize. A bohužel zatím se mi to nedaří, jako například ten Mithril, o kterém jsme se ke konci dílu dozvěděli, že musí být vyzvednut ve velké množství, aby ozářil všechny elfy ve Středozemi. Tím pádem se na ně dostalo světlo Valar a oni přežili. Jinak budou muset opustit Středozemi a jejich nesmrtelná duše se rozplyne. A to všechno má teďka v rukou král trpaslíků Durin. Takže Durin má v rukou budoucnost elfů, což je úplně scestná záležitost. Ano, oni sice spolu párkrát za tu historii dlouhatánskou elfové a trpaslíci spolupracovali. Také ale často měli mezi sebou rozpory. Ale nikdy to nebylo tak, že by jedna rasa měla v rukou budoucnost té rasy druhé. To je prostě absolutně scestný a nevím vůbec, proč to tam bylo takhle zařazený. Každopádně asi se na to budu muset začít dívat jako na úplně něco jiného, než je Pán prstenů, protože s ním to nemá skutečně kromě pár jmen a malinkých náznaků těch dávných příběhů, které se spíš jenom vyprávějí, tak nic. Takže když se na to budu dívat jako na nějaký fantasy seriál, tak jako dobrý, těch fantasy seriálů je fůra, já mám teďka rozkoukaný nějaký další a tak dále, Kronika rodu Shannara, nebo jak se to jmenuje. A to je obdobný, takže když si odmyslím ty jména Galadriel, Elrond, což jsou velice důležitá jména v Středozemi jako takové, a tady celkem moc mi toho jako nepřinesli zatím, tak pak to budu koukat jako na takový hezky výpravně udělaný seriál, ačkoliv říkám, je tam stále na můj vkus málo postav, takový ten masiv, nebo jak se jmenoval ten program, který byl vytvořený pro tu trilogii Pán prstenů, tak ten tady určitě nepoužili. Taky ke konci mnoho těch dialogů bylo v podstatě zbytečných a byl to takový balast jenom kolem, aby se ten díl protáhl na tu patřičně dlouhou dobu. A ještě k tomu panu otci. Četl jsem nějakou takovou polemiku, jestli to náhodou nemůže být Maeglin nebo Maeglor, jeden tady z těch elfů, kteří kdysi zradili a umožnili pát Gondolinu potom. Samozřejmě může to být, to se snad dozvíme, každopádně je to zjizvený elf, to už je jisté podle jeho špičatých uší.